Tak co? Tak jedem? Zatím nikdo nic nevidí. Hele, my jsme tady zvyklí na technické potíže, jo? Která se možná teďko nastala, protože se Michalovi klepou ruce a klepnou dvakrát, tak uvidíme. Nicméně já začnu, jakože to začalo. Takže krásné slunečné odpoledne, takže zvenku. U 32. rozhovoru ze Šalamounky. A nic neběží. Ne, budem ti to muset naspat ručně, asi jak jsme to tam dejte na chvilku, než to přeskrouluju, ale nevidím to živě. Nevadí. V pohodě, nevadí. Aspoň to vypadá, nevadí. Že to je opravdu živě. Video je teď online, ještě se podívám. Hele? Na Tak to si hraje a my můžeme pokračovat. Takže znova, klasika, technický potíže naší ryze amatérské, velmi profesionální televize, rozhovory ze Šalamounky číslo 32. A já tu mám dneska fantastickýho hosta, a to je Zdeněk Jurásek. Ahoj Zdeňku. Ahoj, čau. Čau. Ahojte. Hele, já jsem tady měl Petra Krůmacháčka, Lukáše Fukyho Dvořáka. Nechtěl by si ty to tvoje jméno už pomaličko jako doplnit, že by si byl Zdeněk Route 66 Jurásek? Tak to by bylo takové. Já jsem v Americe známý pod jménem Zednek Jurásek. Tak už na tohle už slyším skoro. Jo, já jsem si všiml v jednom tom videu, který si namlouval anglicky, takže ses tak představil. Takže to je super, že už to máš fakt pod kůží. Protože my se dneska vidíme poprvé a rovnou takhle jako při rozhovoru, ale já tě samozřejmě znám, protože Route 66 je pojem a Zdeněk Jurásek je s ní neodlučně spjatý. Jak se ti to prosím tě stalo? To je taková vždycky historka dlouhá. Ta Route 66 je známá podvědomě každému dospělému občanu této republiky, si myslím. A prostě já jsem to měl asi nějak v mysli. No a kdysi dávno jsem pojal takový nějaký jakože plán, že začnu dělat něco pro sport a že začnu jezdit na kole. No a začal jsem jezdit na kole a zalíbilo se mi to. No a v roce 1998 jsem si naplánoval cestu přes Ameriku. Tehdy jsem nemyslel na Route 66, ale prostě od východu na západ, od moře k moři. A shodou okolností tehdy vyšel v časopise National Geographic článek nebo reportáž o arizonské části Route 66 ve chvíli, kdy jsem tuto cestu plánoval. A protože mi ten název byl povědomý, tak jsem si říkal, když už mám jít přes Ameriku, tak po Route 66. A to je celá historie. A jel jsem poprvé do Ameriky a poprvé jsem jel teda na kole po Route 66. 98. Takže to je nějakých 22 let. Ano. Furt drandíš na kole? Nárazově. Já jsem potom po té Americe byl ještě na různých cestách, ať už přes Nový Zéland, přes Aljašku a tak dál. Pak to na mnoho let usnulo a v roce 2016, což budou ty 4 roky, jsem si řekl, že si tu 660 dám znovu. A tak jsem 3/4 roku trénoval a dal jsem to znovu stejně tak jako tehdy. Dobře. A už čekám na nějakou další výzvu zase. Hele, další výzva, což jako pro mě velký překvapení, bude asi dát jí na motorce, ne? No, už by mi i půjčili. Teď bych akorát musel to bezpečně projet. To znamená, když už jsme to takhle nakousli, mám od loňského srpna řidičák na motorku ve svých tehdy 57 letech jsem poprvé vlastně seděl na motorce a ptá se mě na to spousta lidí, tak asi někdy jo. No. Hele, gratuluju k řidičáku. A věřím, že byť musíš Route 66 znát jako svoje boty, takže ta první cesta na motorce ti zase jako dá trošku jiný a nový obzor a pohled. No to určitě pochopím aspoň pochopím to, co mi mnohdy říkají motorkáři, když se dohadujeme o stylu jízdy a tak dál. To ty nemůžeš pochopit, ty na motorce nejezdíš, tak už se právě těším, že zažiju ten pocit, teda, jaký mají motorkáři, když jedou po ruce. Byla to láska na první pohled z toho kola? No jo. To bylo takový zvláštní, protože to byl rok 98 a když
když si vemem to, že vlastně ten návrat Route 66, nebo spíš konec Route 66, byl někdy v roce 86, pak bylo pár let ticho a pak to zase začalo se znovu obnovovat, tak já jsem tam tehdy byl vlastně v době, kdy tam skoro ještě nikdo tak z Evropy moc nejezdil a bylo to úžasné prostě. Ono je to úžasné doteďka, je to pořád lepší, ale zase jiné, takže... Právě já, když jsem dojel z té Ameriky tehdy, tak mě to zůstalo v tom v mysli, že prostě tam budu muset jezdit i nadále. No. Hele, pojďme trošku možná jako ve škole, jo? Protože Route 66 podvědomě všichni někde máme, stejně jako Transsibiřskou magistrálu, ale vědět, jak je jako dlouhá, kudy přesně vede a tak dále. To si z té školy třeba, když jsem u té Transsibiřské magistrály, protože já jsem ještě oběť socialistického školství a měl jsem to zrovna jednou jako otázku při nějakém zkoušení a říkal jsem, ta musí být, v Rusku je všechno veliký, takže ta musí víc minimálně z Moskvy až do Pekingu. Samozřejmě, že ne, jo. Ale pojďme začít těma jako základníma datama. Co to vlastně je? Jo, tak to je samozřejmě důležité vědět, tak ta Route 66 je relativně mladá cesta, že jo, byla zprovozněna v roce 1926, což teda je, když to tak počítám, kolik? 94 let. A vlastně vznikla proto, aby se zprovoznil, nebo aby se zlepšilo dopravní spojení a distribuce zemědělských produktů po Americe. To znamená, existovala předtím už od roku 1913 Lincoln Highway, která vede ze San Francisca severní trasou do New Yorku. A ta byla ale staršího typu a nebyla celoročně sjízdná. A Route 66 měla vlastně vést přes oblasti s velkou zemědělskou produkcí a pomoct tu produkci jaksi lépe distribuovat. Čili ten plán vlastně byl docela pragmatický takový. No. Plánovala se zhruba od nějakého roku 1915 a plánovala se za velmi jako takových okolností, že komise, která nad tím bděla, tak byla nějak terčem lobbystických nějakých tahů, protože se od toho hodně čekalo a každý chtěl mít kus té trasy jaksi na svém území. No. A druhá věc je ale ta, že ona se plánovala dost špatně, protože v pojetí tehdejší hustoty automobilismu to bylo tak, že byla Route 66 plánovaná jako hlavní ulice Ameriky. To znamená, že se spojí hlavní ulice měst a vesnic, kterými prochází a vytvoří se z toho cesta. V té době to samozřejmě byla výhoda, že ti, kteří tím autem jeli, tak se dostali hned do centra, jenomže když ji otevřeli v roce 1926, tak už byla automobilová situace úplně jiná. Jestli těch aut bylo 70x, 80x, 100x tolik, tak se zjistilo, že právě to, že to vede centrem města, je vyloženě na školu. Čili ta silnice Route 66 byla od začátku určena k zániku vlastně, protože bylo hned jasné, že stejně ji bude muset nahradit něco jinšího. Čili tak, no ale byla to vlastně jediná celoročně sjízdná silnice, kterou se dalo jet od východu na západ a stala se prostě populární. Takže vlastně počin podobný, jako bylo budování železnice. Jo. No, samozřejmě. To, co všechno známe z těch indiánek. Nemysleli. to je zajímavý postřeh, že jako jasně logicky spojíme to, co bylo, ty centra měst. A byly už i místní silnice, které existovaly, tak na tím naplácli povrch a prodloužili to, propojili města a vlastně takhle to asi nějak bylo, jednoduše řečeno. Víš, proč se jmenuje 66? Proč vím, to číslo? Vím, protože to je náhoda a šťastný marketingový tah, o kterém si každý nikdo nemyslel, že to marketingový tah je. Ona se měla původně jmenovat Route 60, ale právě ta komise, která to připravovala, tak při nějakém jednání se někdo ozval, že to bude nejdůležitější silnice Ameriky a že dvě šestky vypadají líp.
A když, já to vždycky říkám na přednáškách, když si člověk zavře oči, jo, a teď si představuje čísla, jo, tak můžeš mít 60, můžeš mít 70, 80, či cokoliv, ale prostě ty šestky nějak vypadají líp. No. Takže to je, čili je to náhoda, je to náhoda. No. Dobře, tak byla od začátku odsouzená k zániku a ten nastal kdy? No, ten nastal, ten vlastně se chystal průběžně, ale nastal po válce. Protože Američané se vrátili z Evropy, kde bojovali a kde se seznámili s tím názvem, nám velmi známým názvem Autobahn. Protože v Německu takovéto silnice existovaly a když se zeptám lidí starších, třeba nebo mluvím s lidmi, kteří mají 85 a 80, oni ten název dobře znají, Autobahn. To je prostě vzor pro Interstate. No a vlastně po válce tedy se vytvořil plán na protkání celé Ameriky těmito cestami, nejenom Route 66, vytvoření dálničního systému. A ten se od konce 40. let začal budovat postupně a vlastně už třeba v 60. letech už byla Route 66 postupně na určitých úsecích nahrazována, ale bylo možné jet prostě po částech tady té Interstate a mám pocit, že to bylo v roce 86 někdy, kdy vlastně existuje fotka, kdy na konci nebo na začátku Route 66, podle které strany to vemeš, v Chicagu, kde začíná 660, kdy sundávali ten nápis a kdy vlastně to končí. Aha, ok, 86. No, a zpátky k tomu budování, jak dlouho to trvalo, jak dlouho se stavilo? No tak ona byla oficiálně otevřena v roce 1926, tuším, že 26. listopadu, ale samozřejmě to budování probíhalo průběžně, nejenom, že některé části třeba nebyly ještě úplně jako zpevněné, ale byly schopné provozu, to se dobudovávalo, ale hlavně, co se dělalo, už od prvního roku se dělaly obchvaty. A nebo v jednom městečku ve státě Illinois, teď si nespomenu, v kterém to je, dokonce byla situace taková, že lidi nemohli bezpečně přes tu Route 66 procházet a ke kostelu z druhé strany silnice udělali podchod. Jo? A takhle vlastně postupně už v těch 30. letech se kolem těch městeček začaly dělat obchvaty. To znamená, neexistuje vlastně jedna jediná Route 66. Máš Route 66 šipku 1926 až 32 a potom druhá šipka je kolem městečka 1932 až dál, jo, a tak dál, čili vlastně ona se vyspravovala pořád. Hele, Míšo, pust nám tam prosím tě video teďko. These are Czech and Slovak travelers. They're no rookies. They've done a lot, but they desire to hit Route 66 once again because one ride is not enough. Go ahead! They want to spend more extraordinary days on the road. Visit new places, meet new people, but especially to have a lot of fun. They get married on a bridge over the Mississippi River, paint Cadillacs, star in a musical show, eat apple pie, get shaved by a famous barber, descend into a gold mine, or detonate fireworks in the middle of a desert. Route 66. The creators of the successful Czech film Route 66 Main Street USA introduce a new extraordinary film project which will bring the American legend closer to the European audiences. Closer than ever before. If it hadn't been for the mother road, Route 66 Revisited. With a lot of fun. Oh, Route 66. Tak, my jsme viděli upoutávku k filmu Route 66 Revised. Ano. Existuje film Route 66. Ano. A ty jsi mi přivez ještě jedno. A to je Route 66 na kole. Na kole, a ok. No. Tak prosím tě, okomentuj to. No, tak v podstatě dá se říct, že
to je 10 let přesně, co jsme natočili náš první celovečerní film. Když se na mě obrátil režisér Tomáš Zindler od nás ze Zlína, že by ho to zajímalo, že bychom mohli natočit nějaké video z Route 66. A já jsem si říkal, že by to nemuselo být špatný udělat vlastně nějaké instruktážní video pro lidi, kteří s náma budou třeba chtít jet jako na 660, aby věděli, co je čekáno. A tak jsem vlastně vzal takový malý štáb sebou na jarní výpravu roku 2010. A natočili jsme celý průběh cesty a když to potom kolega Zindler donesl se stříhané a smíchané s muzikou, tak jsme si říkali, že to je docela pěkný film, že by se s tím dalo něco dělat. Takže jsme udělali premiéru, pak jsem udělal pár turné po kinech a tak dál. Pak jsme to poslali do televize a vzala nám to televize ku podivu i česká, i slovenská televize. A ty to vysílali snad každá tak asi 10krát, takže to jsem si říkal, že se nám tato, nechci říct investice, ale vyplatila, že prostě se 660 a ježdění na ní jako zpropagovali. Dokonce máme takový jeden dobrý, jakože ještě zápich. Já jsem pojal, nebo jsem si říkal, že nic mi to neudělá, když vemu ty DVDčka a rozešluje do různých televizí po celé Evropě. A dostal jsem asi do 100 různých televizí a hned asi za 4 dny mě napsali z prvního programu moldavské televize, že o ten film mají hrozný zájem. No a já jsem si říkal, že to funguje jako bezvadně, to budeme slavně, to byl jediný taky, kdo se vám ozval. Ale jako bylo báječný v tom, že oni si to nadabovali do rumunštiny, jo, jako rychlou dubbingem, takže i naše jména a všechno tam bylo prostě všechno v rumunštině. A vysílali to tam taky, no ale jinak. Čili ten první film nás nadchnul a potom přišel za nějaký 2 roky zase kolega Zindler, nebo jsme se někde potkali, on říkal, že jsme mohli ještě něco natočit a já říkám, no ale ty druhé pokračování většinou blbě dopadnou a aby to nebyl trapas. A pak jsme přišli na to, že bychom mohli vlastně využít toho, co říkají ty lidi, když s náma, nebo ne třeba jenom s náma, ale když projedou Route 66 a stojí na molu v Santa Monice a mají to za sebou. A teď jsou z toho zmatení, protože já nevím, 17 dní jízdy, spousta nových míst, spousta zážitků, spousta lidí. A když potom přijedou domů, tak za nějaký třeba týden si začnou ty svoje fotky nebo videa utřizovat a teď se jim to obnoví zase zpátky ty vzpomínky a oni si řeknou, no ale stejně, to bych chtělo ještě jednou projet. Jako jedna jízda nestačí. A tak jsme vlastně oslovili lidi, kteří s náma byli už jednou nebo víckrát na Route 66 a řekli jsme jim, že uděláme jakou speciální jízdu, kde by mohli vlastně účinkovat a uděláme to tak, jaké je to vrátit se na Route 66. A ten film měl, ten už nebyl takový jakože výukový, ale spíš jsme oslovili naše kamarády a přátelé na Route 66, aby nám něco speciálního nachystali, anebo my sami jsme si vymysleli některé věci, které jsme tam zinscenovali. Mm-hmm. Jako řeknu příklad, my vždycky jezdíme v Kalifornii, že vždycky se jede přes poušť Mojave. A uprostřed je Amboy a Roy's Cafe, to je taková ta slavná restaurace nebo benzinová pumpa. My vždycky tam jezdíme, když je strašné horko a během dne. A tak jsme si řekli, jak to tam vypadá v noci. No a domluvili jsme se s majitelem toho prostoru, že tam uděláme v noci natáčení, že uprostřed pouště v půlnoci nebo večer vypustíme ohňostroj a takový a všechno klaplo. A nebo další věci, nebo jsme měli svatbu na mostě. 2 motorkáři ze Slovenska, kolega Juraj Hessler, který pořádá přejezd slovenské Route 66, se svojí partnerkou prostě se mi přesvědčil, ať se vemou na mostě přes Mississippi. Protože to je slavný starý most železný, který se používá spíš už jako k výletním účelům, tak jsme zorganizovali svatbu přes Mississippi. Nebo náš kamarád Jirka Vítek ze Sokolova, motorkář, který je šéf kuchař a má svůj steak bar George v Sokolově, tak ten jel s náma a tomu jsem domluvil v restauraci Ariston Cafe v městě Litchfield v Illinois, což je taková velmi, bych řekl, uznávaná restaurace, aby tam celý večer vařil české jídla, jo? A takovéto věci. No jasně. A z toho vznikl ten druhý film, který je, bych řekl, zábavný.
Kde je můžou lidi vidět? Dají se ty lívka koupit ještě? Lívka už se tady toho prvního a druhého dílu se prodalo hodně. Já myslím, že to spousta lidí si stáhla i z televize a já mám pocit, že i na Úlož to se to dá. Mě to jako já s tímto problém nemám, pro mě je důležité, aby ten film lidi viděli. Jo? A dokonce myslím, že i ten na kole, ten je tam taky. Dokonce ten druhý film je, protože jsme ho přes moji rodinu vyvezli do Brazílie, tak je dokonce s portugalskýma titulkama. Krásný. Hele, pojďme zpátky trošku k té faktografii. Kolik Road 66 měří, ať v mílích nebo v kilometrech, pro nás asi líp v kilometrech? 2448 mil, což je téměř přesně 4000 kilometrů. 4000 kilometrů. Přes kolik států vede? 8 států. První je Illinois, potom je Missouri, pak je 13 mil kousíček Kansasu a pak je Oklahoma, Texas, Nové Mexiko, Arizona, Kalifornie. Výborně. Kde začíná? Začíná úplně v nejcentrovatějším centru Chicaga. A končí na molu v Santa Monice, na pláži. Tam mám pocit, že je nějaký. Tam něco je, ne? Tam je nějaký stánek nebo nástěnka, nebo něco tam ano, je. Ano, na konci Route 66 je tam takový stánek, End of Route 66, cedule tam je a tak dále. Tak si vždycky děláme závěrečnou fotku. Dobře, takže projel si na kole, láska na první pohled a vlastně láska taková, že další etapa života. Určitě. Já jsem vlastně se do toho zabral. To bylo vlastně, když jsem to jel poprvé, tak potom jsem tam začal jezdit soukromně, to znamená buď s mojí manželkou dvakrát, nebo potom ještě s jedním kamarádem tady z Prahy, taky jsme tam jeli. No a potom já jsem o tom napsal nějaké ty publikace a příspěvky a články a začali se vlastně na mě obracet lidi, kteří o tom taky přemýšleli a tak dál. No a skončilo to tak, že jsme vlastně v roce 2007 udělali stránky, první české stránky o Route 66, r66.cz. Potom zase se mě ptali, jestli neuděláme nějakou... Michale, já ukážu, když mě přepneš. Nějakou komunitu, tak jsme dali dohromady jakože neformálně asociaci Route 66. No, měli jsme první sraz na jaře nebo v zimě 2008 a tam vlastně jsem se potkal s lidmi, kteří tedy chtěli vyrazit na Route 66, třeba tady Martin, který sedí kousek. No a hned na jaře 2008 jsme udělali zkušební výlet po Route 66 a najednou byl podzim 2008 a jaro 2009 a podzim 2009 a tak to jede až s výjimkou letošního roku vlastně naprosto pravidelně a můžu říct, že to rozmezí toho půl roku od té jedné cesty k druhé je pro mě prostě takové, že se vždycky na to vybudím a že už se nemůžu dočkat a opravdu letos mám absťák vyloženě, protože teď jsem dneska se měl být San Francisco a nejsem tam a něco mi chybí. Hele, možná to, že jsi to jako první jel na kole, to možná proto hodně znamená, protože z toho kola přece jenom je to jinak, že? Je to pomalejc, je to podobně jako na motorce, ale pomaleji. Ano, je tam ten vítr, jsou tam ty vůně, zvuky a tak dále, což samozřejmě v autě není. A je hrozně snadný zastavit, když tě něco zaujme. Je vlastně jednoduchý zastavit a z toho kola slíst, udělat si tu fotku nebo s těma lidma promluvit nebo se zeptat, co to je. To je. To možná to tomu hrozně pomohlo, že si to jel na tom kole. Určitě jo. Navíc v tom roce 98 jsem tam byl poměrně za jako exota. Jo? Jako, že to opravdu nebylo obvyklé. Teďka neříkám, že by lidi na kole jako tam bylo plno, jo? Ale při každé cestě pár takových jednotlivců nebo dvojic potkáme. A takže tehdy to mělo ještě ten punc jakéhosi čehosi nového. No. Hele, a ten přerod z
hlavní dopravní tepny, která skončila, zemřela, do turistický atrakce, kterou je to vlastně jako dneska. A ty jsi měl kliku, že jsi zažil ty začátky, které jsou vždycky jako nejzajímavější. A můžeš vlastně pozorovat tu proměnu. Jak je velká? Co se tam vlastně jako fakticky děje pro tebe jako pozorovatele? To je zajímavá věc. Ona se Route 66 změní každým rokem. Co mě na to láká je, když jedeme s novou výpravou, tak je tam třeba něco už není, co bylo, ale něco nového. A i ten náš itinerář se postupně vyvíjí a vylepšuje, protože občas se najde něco, co přebije třeba to něco takového. Ale abych to řekl jinak. Ta 660 má strašně štěstí, že to je takový celosvětový pojem, a na druhou stranu, že se z toho nestal nějaký konzervovaný skanzen. To je prostě normální žijící nyní už turistická trasa, kde jak některé věci z prostých důvodů zanikají, protože lidi, kteří třeba měli ten motel nebo nějaké zařízení 40 let a už jdou do důchodu nebo umřeli třeba a nemá to kdo po nich vzít, tak už to prostě zanikne, protože on to zase jak velký kšeft není. Jo? A na druhou stranu, čili některé věci se ztratí, ale zase je spousta nových věcí a i mladých lidí, kteří v tom cítí jakousi příležitost na té ruce chci si něco dokázat a prostě vznikají nové věci, které se k tomu jménu hlásí. Jenom tvůj pocit, je to spíš zatím pořád ještě v kategorii udržování tradice a ukazování toho, co bylo, a oprašování těch věcí a udržování těch věcí původních, nebo už se to začíná přiklánět někam k Disneylandu a postavíme si karoše? To je štěstí velké, z toho se nikdy Disneyland nestane. Z prostého důvodu, na 4000 kilometrech žádný Disneyland nepostavíš. To znamená, to pořád pro ty lidi bude, tam nejsou žádné velké příležitosti. Pro ty lidi lokálně, kteří tam jsou a kteří fungují dobře, je to slušný třeba kšeft nebo slušná obživa, ale na tak velké ploše prostě to nejde udělat. A to si myslím, že je právě velké štěstí té Route 66. Kdo tam jezdí? No, tak jezdí tam třeba, kdybych to vzal ze strukturu těch našich výprav. Jsou to motorkáři samozřejmě, splnit si svůj sen životní. Jsou to autičkáři, akorát tam je trošku problém, že když někdo sbírá Ameriky, těžko si projede Route 66 třeba ve starém Cadillacu nebo tak, protože to není tak jednoduchý. Jo? A potom jsou tam prostě fanoušci Ameriky a jako takové. A myslím si, že mezi ty patřím já. Pro mě je Amerika, že jsem vždycky rád Ameriku měl, že jsem měl rád, nebo mám rád muziku, mám rád tady tuto prostě romantiku, miluju americké road movies různé a tak dále. Čili a věková struktura je samozřejmě poněkud vyššího rázu. To znamená, já nevím, 45 až 80, řekněme. Jo. Ale na druhou stranu díky fenoménu, kterým je film auta, The Cars, se to strašně líbí dětem. Yeah. A my jsme na našich výpravách, protože my nezaměřujeme vyloženě motorkářsky, my jsme na našich výpravách měli už mnoho rodičů s dětma, klidně 5, 7 i 4 letýma, a ty děti se na Route 66 nenudí, protože to je jak z jejich oblíbeného filmu. Jo, jako, a celá ta Amerika, nebo ta Route 66 je trošku více či méně kýčová, barevná taková, takže nová generace zase tady je. No. Jezdí tam, potkáváš tam víc cizince nebo jezdí Američani? Tak jezdí Američani, ale zajímavý na tom je, ale to je asi tak všude, nebo tohle, že spousta lidí, o kterých by si člověk řekl, že jsou to celebrity Route 66, kteří mají tu restauraci, kteří mají to, oni většinou tu Route 66 celou neprojeli.
Protože oni samozřejmě mají svoje pracovní povinnosti, nebo jsou to nadšenci, kteří to dělají dobrovolně, a ne my, jakože jedeme na dovolenou a tohle. Jo. A oni všichni říkají, a já to prodám jednou a půjdu do důchodu a teď si to prostě pořádně projedu. Jo. To znamená, že bych řekl, že ty fanoušci Route 66 ze zahraničí možná tu Rutku znají líp, než jako Američani jako takový. Jo. Myslím si, že teď je dost velký problém, že letos tady na jaře ty lidé z té Evropy jako chybí a že je to tam asi jako cítit. Ale musím říct, že to není, že by Američani nechtěli cestovat, nebo tak, to je jako u nás. Jasně. Jako Češi znají Tatry líp než lidi, kteří bydlí v Liptovském Mikuláši, že? Takže ono to tak je, no. A co bych řekl jako struktura lidí, kteří jezdí z Evropy, tak asi nejvíc jezdí Němci, Britové, no a Češi. Prosím tě, takovýhle asociace, jako ty máš, existují v dalších zemích? Existují. Nebo je to zase jako, protože v Čechách máme takovou jako jednu zajímavou vlastnost, že když si něco vyberem, tak to velmi často pak děláme líp než ty obyvatelé té země, odkud to pochází, že tady sedí. Martin Novák, dlouholetý prezident nejstaršího Harley Davidson klubu na světě. Tak jako ten by sakra měl být v Americe, ne? Ne, je pěkně v Čechách. Ale jo, jel by určitě. A asociace Route 66 podle tvýho webu, podle DVDček, podle tvýho vyprávění prostě je něco, co zase sídlí v Čechách a ví o té silnici podstatně víc než průměrný Američan. Tak jak to jako? Američané, samozřejmě ty hlavní asociace jsou v USA. Je zajímavý, že to vždycky záleží na lidech, protože o některých státech a asociacích člověk neví vůbec, že existují. Pak se tam najde někdo nový, kdo to vzkřísí a teď se zase o nich ví. Ale fungují některé asociace a třeba zajímavý příklad je asociace Route 66 v Oklahomě, o které jsem vlastně taky moc nevěděl, ale teď před pár lety se jí chopil mladý klučina, který je velmi, no nevím, kolik může být 40 nebo tak, který je velmi akční a dokonce pro věc Route 66 získal viceguvernéra státu Oklahoma, Matta Pinella, to je taky mladý klučina, asi tak 40, který prostě zjistil, že vlastně prostřednictvím Route 66, která je velmi dlouhá v Oklahomě, se může propagovat Oklahoma jako taková, jako turistický spot. A když jsme byli teď naposledy na podzim na Route 66, tak jsem dostal pozvání na setkání s viceguvernérem státu Oklahoma, kterého přivezlo obrněné auto s hlídačem. A prostě tak jsme debatovali o tom, jak je fajn, že letos tedy neděláme, ale budeme dělat Evropský festival Route 66 ve Zlíně a že on jako představitel státu na něj přijede a že prostě chce propojit tady tohle. Čili všechno záleží na lidech. A jsou lidé, kteří proto dělají hodně. No a co se týká Evropy, tak ano, kolegové jsou v Německu, v Holandsku a to je asi v Polsku něco začíná a to je asi tak všechno. A akorát jediný rozdíl je ten, že kolegové z Holandska a z Německa to stále dělají jako svého i svého koníčka, což samozřejmě nesnižuje jako kvalitu té práce, nicméně já jsem se zblbl natolik, že vlastně, když mi bylo 50 v roce tedy 2012, tak jsem se rozhodl, že vlastně zanechám vše svých aktivit, které jsem do té doby dělal a budu se věnovat jenom 66, takže tak. Přečtu pár pozdravů a pak se na to hned ještě zeptám. Tak, Jan Durinda, zdar Zdenku, zdravím zo Slovenska, asociácia Route 66. Thorsten Ritter, ježiš, já nemám německy, Thorsten, promiň. Die Schaufen tatsächlich Corona super. To bude pravděpodobně na tuhle. Cheers. Sherry Svoboda. Ano. Mám všechny tři díly. Má. DVDčka. A čeká na podzim, aby mohla jet se svým manželem na Route 66 už po druhé. Krásný. Oldřich Němec.
Zdravíme Zdenku a Adélko, Olda a Ála a Jiřina Šonová, zdravím. Já pustím, zkusím pustit totiž video European Road 66 Festival 2018, to asi není ono. To nevadí, to pustím, tam jsou hezký obrázky. Míšo, přepneš mě? A my se do toho můžeme normálně bavit. Protože já tady vypnu zvuk, on tam stejně zvuk nejde. A tam jsou titulky, takže kdo bude chtít, si to může k tomu číst. Co to je Road 66 Festival? Jo. Co to vlastně je? Tak, v Americe už je mnoho desítek let tradice, že každý rok se koná festival Route 66. Ono těch festivalů je víc, ale jeden z nich bývá vždycky jako ten celoamerický. Pokaždé se to koná na nějakém jiném místě na Route 66. A před několika lety vznikla taková neformální iniciativa, jestli by se dal tento festival pořádat i v Evropě. A v roce 2016 naši kolegové z Německa uspořádali první evropský festival Route 66 nedaleko Stuttgartu. Byl jsem se tam podívat. Bylo to na to, že to byl první ročník, tak to bylo, bych řekl, pěkné, úspěšné. Přijeli tam i některé celebrity z Ameriky a mělo to dobrý zvuk. A tak se nějak jsme se bavili o tom neformálně, že by se to dalo každé dva roky pořádat. Taky někde jinde v Evropě. No a tak první tedy jsme přišli na řadu my a před loni, vlastně v roce 2018, jsme uspořádali Evropský festival Route 66 u nás ve Zlíně v areálu Baťova institutu, čili uprostřed Baťovy fabriky. Mm-hmm. Tam jsou dvě budovy a velká plocha, krásně udělané pro konferenční a různé účely. A je tam plocha, kde se dají dělat koncerty. A tam jsme uspořádali festival evropský, který byl, bych řekl, výborný. Mělo to výbornou atmosféru. Podařilo se nám i jako kvalitní program. Měli jsme tam motorky, měli jsme tam auta, spoustu kapela. Dokonce jsme získali kapelu Ten Years After, jo, takže tam byl Big Beat a všecko. No a vlastně tímto, a tak se nám to líbilo. Já musím ještě podotknout jednu věc. Já totiž s mojí ženou, my jsme 15 let pořádali u nás na Vizovici festival Trnkobraní, což byl vlastně, nebo doposud je to festival, jeden z mála festivalů i za komunismu kdysi, a kterého se účastní přes 20 000 lidí každý rok, takže proto jsme vlastně, a jsme ho taky kvůli Route 66 nechali být, dělají jiný pořadatelé, no a takže jsme tento festival udělali a to nám skoro bylo líto, že vlastně to bude příště někde jinde, jenomže příště už to nikdo nechtěl pořádat, protože možná jsme nasadili nějakou laťku a lidi, kteří nemají z minulosti zkušenosti s pořádáním festivalu, to pro ně není jednoduché. Takže se vlastně vypadalo to, že tak, jak vznikla tradice evropských festivalů, že zase skončí. A když vlastně jsem čekal rok a po roce se nic nedělo, tak jsme vyhlásili ne evropský, ale mezinárodní festival Route 66 na stejném místě i pro letošní rok. A teď se ho vlastně odložil? Ano, měl být 7. 8. srpna, takhle ono, asi možná nějaké akce bude možné. My, ty evropské ty festivaly jsou specifické tím, že se nevybírá vstupné, že je to opravdu zdarma pro všechny lidi, takže v podstatě ani nevím, kolik lidí by tam přišlo, ale minule jsme odhadovali, že za ten víkend se tam mohlo protočit 10 000 lidí. Hmm. Jo? Takže bychom se do této kolonky nějaké omezené nevešli a nechtěli jsme, aby festival Route 66 byl v duchu nějakých omezení, jo? To znamená odstupy nějaké takové, to radši nemá cenu dělat. Chápu. Tak jsme to prostě odsunuli přesně o rok, čili příští rok 6. 7. srpna na stejném místě. Tak nalákej mě, proč bych měl přijet? Protože je to takový velmi přátelský festival, mírový, míru milovný, kde se sejdou lidi, kteří mají rádi a zase je to společný festival jak pro motorkáře, tak pro milovníky aut, tak pro milovníky muziky, ale není to jenom
nejsou to jenom stánky a přehlídky, výjížďky třeba v spanilé jízdy s línem a koncerty, jsou to i kulturní věci, to znamená, my jsme pro letošní rok měli připravenou velkou výstavu americkou právě, která se měla o Route 66, která se měla poprvé představit v Evropě. Jsou tam přednášky, besedy, měli jsme připravený přímý přenos takovýto podobný konference Route 66 do celého světa a tak dál. A hlavně je to pojato tak, že skutečně je to pro kohokoliv. A my jsme i tím naším cílem bylo nejenom fanoušky Route 66 jako připoutat, ale i třeba tu širokou veřejnost, protože taky potřebuje získávat lidi mezi těmi, kteří ještě tomu nepropadli. Takže proto si myslím, že to je taková akce, která je na pohodu a není to navíc ten areál ve Zlíně té fabriky a v podstatě amerického stylu je v tomto směru jako dokonalá věc. Zlín musím říct, že je jako vlastně hrozně zajímavá lokalita. No to je. Pro nás, že Pražák, který nevytáhneme paty, tak je to daleko, ale když už se tam dostaneme, nevím, kdo se tam dostane, tak myslím, že si to musí oblíbit. A už jenom to, že si můžete jet zaližovat autobusem nebo tramvají, nebo víš, že tam přímo máte ve městě sjezdovku. Ano, ta nefungovala, ale no. Tam byly nějaké problémy, jo. Ale samozřejmě to je úžasná věc, no. Si po práci zaližovat. Tak, je to jako spoustu takových zajímavostí a ta architektura je jedinečná, je. Úžasná. Hele, spousta dalších vzkazů, tak já to rychle proběhnu. Helena Bernátová, naše věrná sledovačka, opět zdravím. A to ostatní už víš, to ostatní je ostrý zrak, protože má oční optiku. Paul HD Manchester, náš kamarád z Anglie, čau Jardo a Zdenku. Proč jsi zvolil právě Route 66 na kole a ne na motorce? Na to už si asi odpověděl, protože si v té době papír na motorce vůbec neměl. Že bych to neujel na té motorce. A za jak dlouho se to dá ujet na kole? Ano, to jsem se tě chtěl taky zeptat. Nejmoc díl než na motorce. To znamená, já jsem to měl na 30 dnů, 30 jízdních dnů. Takže v průměr 130 km denně. No tak to si se ale šlápnul. Šlápnul. Je to z kopce? Jako problém překonávání výškových rozdílů není, protože buď jedeš dlouho do kopce a vyjedeš klidně do 2000 metrů, protože ta část v Novém Mexiku v Arizoně je furt 2000 metrů, takže to moc ani nepoznáš, akorát někdy máš pocit, že dneska mi to moc nejede a dneska mi to jede. A největší problém je vítr. To je opravdu nejhorší, co může být a většinou ty větry vanou od Tichého oceánu, to znamená od západu, takže proti. Problém důležité je pro jízdu na kole po Route 66 být na tom psychicky dobře a vydržet třeba jet klidně 11 hodin v kuse, jo, ale zase je to paráda. No. Hele, takový ty koule. Co se valej? Tam byl vítr, jak se to říká, bývá to někdy. Jo, potkal jsem. To je paráda. Ne, že by furt, ale je to. Protože jich prej ubejvá kvůli plotům. Jo? Já jsem to taky zažil, ale teď se říká, teď jsme zrovna tenhle týden jsme se o tom bavili, že už to není tolik vidět a nevím, kdo s tím přišel, říká, to je proto, že se staví čím dál tím víc plotů a nestihne se to nabalit. Tak u té cesty to není vidět, jasné, ale myslím si, že ve vnitrozemí, když si člověk uvědomí, že vlastně je plot třeba nějakého pozemku farmy u té dálnice nebo u té silnice a vede to 50 mil potom stejně jako do vnitrozemí, tak tam to asi bude. Tak se to stačí. Hele. Adéla Godinho, děkuju, Jurásková, zdravím z Ria, proto ta Brazílie. René McClarson, divočáci z Route 66, SK tě pozdravuju. To je ten pán, co se ženil na mostě přes Mississippi. Výborně. Dodatečně gratulujem ze Šalamounky. Eva Muranicová, pozdravujem z Floridy. No. Oldřich Němec, dáš to ještě jednou na kole, Zdenku? No, kdybych si našel nějaký důvod, tak jako klidně jo, já si myslím, ale to, že to je 4 roky, to chci ještě, dobrý, tak za 8 let mě bude 660, tak za 8 let. Já jsem právě chtěl říct, já na kole jezdím úplně minimálně,
Ale mě by to teda strašně lákalo. Tak když mě za 8 let vemeš, tak, tak já natrénuju do té doby. Dobrý, dobrý. Protože na kole to musí být, to je jako výzva. No. Roman, zdravím do Čech. Roman. Roman, to je Roman Dvořák, Euroshipex.cz.com. To je firma, která převáží auta z Ameriky do Česka a já už jsem využil jejich služeb, tak to znám. Prosím tě, když teda jedeš na jaře a na podzim, na jak dlouho to je vejlet? Jak dlouho to jedete, ta cesta? My jedeme 17 dní, ale vlastně díky tomu těch 17 dní je proto, že tam máme ještě pár dní navíc, 3 dní navíc. První den po přistání v Chicagu jedeme do Milwaukee, protože s tím jsme začali, pokud si pamatuju, na podzim 2011, díky Martinovi Novákovi, který říkal, hele, když jedu já do té Ameriky na Route 66, tak se musíme podívat do muzeu Hariku. A tehdy tam, to si pamatuju, předával nějakému tam šéfovi materiály nejstaršího klubu Harley Davidson na světě, tak to bylo krásné. Velmi pravděpodobně Billu Davidsonovi, což je... To byl nějaký pracovník, který má na starosti archivy a tady tyhle věci. Tak Billovi se to každopádně dostalo, to protože, určitě, no. Protože loni, teda loni, ono už je to předloni skoro, 2018, tak byl vlastně přivez zpátky certifikát a tady na 115. výročí Harley Davidson předával Martinovi. Počkej, Bill Davidson, to je Village Davidson? Ne, to je jeho syn, který je vlastně šéfem muzea. Protože Williho G. Davisona jsme několikrát přímo kolem muzea potkali. No. A já vždycky koukám, ke komu se ty kluci naši ženou. Jako. A já říkám, pojď nás vyfotit. A já říkám, jo, proč vám na tom tak záleží? Tak už to vím samozřejmě. Tak byl jeho syn Williho G. vlastně přivez Martinovi a celému klubu oficiální certifikát, kterým uznává muzeum, že Harley Davidson Club Praha je skutečně tím nejstarším na světě. No, takže to máme vlastně Milwaukee, pak potom samozřejmě jedeme celou trasu Route 66, ale ve Flagstaffu v Arizoně zůstáváme 2 noci, protože děláme celodenní výlet do Monument Valley, což je natolik relativně blízko, že se to při této cestě dá zvládnout a je to paráda samozřejmě. A potom ještě jeden den navíc, kdy jsme vlastně, kdy zajedeme mimo Route 66 do Las Vegas, protože to se musí, a tam taky spíme 2 noci a ten druhý den volný vlastně, kdo chce, tak jedeme do údolí smrti jako na výlet. No a potom přijedeme do Los Angeles a bývá dobrým zvykem v posledních letech, že kdo chce a přihlásí se dopředu nebo projeví zájem, tak si může dát ještě 3 dní navíc po jedničce do San Francisca, čili tak. Takže to jedete pohodlně. My jsme Los Angeles, San Francisco urvali tam s Míšou Šestákem, Michalem Stachem a mým bráchou za den. No tak dá se, no. Ale pravda je, že to byla první úsek naší cesty, že my jsme na to byli hrozně natěšený, takže no, jsme to drandili a jednička je nádherná, stojí to určitě za to. Kolik lidí sebou bereš? Většinou my jsme si, protože jezdí se mnou moje žena, jo, protože já potřebuju, ona vždycky drží ten zadní voj jako a tak dál. A tak jsme si před pár lety stanovili limit, že víc než 25 lidí neberem. Jo. Takže tak to znamená, většinou na jaře bývá těchto 25 lidí, protože zase je velký rozdíl mezi jarem a podzimem. Mm-hmm. Na jaře jezdí víc lidí, protože ty motorkáři mají předsezónou a jsou víc natěšení. Na podzim je to slabší v tom smyslu, že každý si odbude svoji rodinou dovolenou, pojezdí po Evropě na motorkách a už třeba nejsou peníze nebo není dovolená a tak dál. Takže třeba letos jsme měli mít tu plnou část těch 25 lidí, a to měla být vlastně jubilejní 25. společná jízda. No a potom ještě měla být jízda speciální, kdy mě volal můj kamarád Honza Amerník, legendární moderátor Rádia Beat,
loni někdy v listopadu, že já letos slavím 66. narozeniny a chtěl bych ho oslavit s váma na Route 66. A jak to uděláme? A já říkám, tak něco vymyslím, a pak mě napadlo, že bych oslovil kolegy, bývalé kolegy v rádiu Beat, a že by se mohli udělat beatácký výlet s Honzou Hamerníkem, jeho 66. No a to jsme vlastně udělali na to kampaň v rádiu Beat, a tak se naplnila vlastně druhá skupina a všichni jsme zůstali doma. Tak teď to asi na podzim, pokud to půjde, tak třeba to nějak zvládneme. Ale pro mě, že tě přerušu, samozřejmě mě to nevadí, i když jede lidi míň. Když si ze začátku nás jelo 6, jo, to prostě... Ale víc než 25 nevezmeš. Ono už jsou s tím technické obtíže. Rozumím. To je... Ubytovat. Na to už jsem si našel systém. To se dá všecko dopředu, aby se to nezdržovalo. Já posílám do všech ubytovacích míst už naskenované pasy a tak dál, aby to šlo. Řešili jsme kdysi problém. Měl jsem nejvíc motorek. Ono je ta skladba pokaždé jiná. Někdy lidi víc v autě, někdy na motorkách. Měl jsem v jedné výpravě 16 motorek. Jo? A řešili jsme problém, jak budeme vlastně čerpat, jak budeme doplňovat tohle, jo. A teďka vlastně v Americe se platí dopředu všechno, že jo, tak každý musí jít. To bylo na hodinu. A pak mě napadla jedna věc, že vlastně já mám účet americký, já mám americkou kartu a můžu brát přímo na stojanu. Takže se vždycky, když to bylo těch 16 motorek, tak se z jedné strany 8, z druhé strany 8, teď jsme vzali a jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý. Takže technicky se, tím jsem chtěl říct, že se dá to zvládat do určité míry. Ale viděl jsem výpravu, já nevím, nějakou australskou nebo anglickou, kde bylo 40 motorek. To nevím. Jestli jedou třeba samostatně a sejdou se potom podle itineráře, se sejdou v cíli, nebo tak, nevím. To. Kdybych se rozhodoval, že chci je, tak kdy se mám přihlásit? Kdy je nejlepší se přihlásit? A jak se vlastně přihlásím? Že mi zavoláš, nebo napíšeš maila. Žádný nějaký oficiality se s tím nedělají. Já si ten plán dělám zhruba tak na rok dopředu, čili já teďka v podstatě, to znamená, když někdo chce jet třeba, by jel letos na jaře, tak když se mi přihlásí rok předtím, třeba v létě nebo na podzim, tak to většinou stačí. Takže kdybys teď někoho nalákal, že by si řekl, jo, to pojedu, tak ideální stav na příští rok na jaro. Na jaro, přesně tak, na jaře. Teď je to takové domíchané samozřejmě, protože drtivá většina lidí si ty svoje zaplacené výlety a objednané výlety chce zrealizovat ještě na podzim, pokud to půjde. Někteří až třeba na jaře, kdo nemá třeba volnost práce nebo tak, ale kdo ví, jak to bude, čili ono se to chvilku bude, tak jako než se to ustálí. Kromě pasu, čistých trenek, kolik si mám připravit na takovýhle výlet? No, tak motorky to je velice jednoduchý, podle ceníku v společnosti Eagle Rider, jiná možnost v Americe není, jako na takové tyto přejezdy, to znamená na těch 17 dní je to, já nevím, $3,300, řekněme, plus nějaký pojištění volitelný a tak dál. A ten pobyt samotný je zhruba necelých $2,000, jo. No a potom už jenom, co člověk sní a jakýsi cedule nakoupí. A letenka? Letenka bývá vždycky do těch kolem 20 000, ale většinou tam i zpět, většinou do 20 000. Teď vlastně nevím, jak to bude vypadat. Zatímco já jsem včera koukal na letenky, co už zase znova lítají, tak ty ceny zůstaly. Zůstaly. Já jsem mluvil i s kolegou, který spolupracuju, od kterého berem letenky, a on říkal, že neočekávají změny v cenách, že budou ty společnosti potřebují, aby lidi lítali, ne aby lidi nelítali. Hele, každopádně zachrání nám ČSA, tak to bude skvělý, to bude všechno zalitý sluncem, budeme moc letět do Hurgády. Sherry Svoboda, už se těším na podzim. No, já taky, jo. Takže máme asociaci a máme rádio. Ty tak. Máš rádio? Já mám rádio, no. Ty jsi udělal rádio. Tak ty máš televizi.
Ale tak ono, to rádio je taková věc, že to je vlastně moje profese. Já jsem v roce 1990 nebo na podzim roku 1993 obdržel licenci od Rady pro televizní a rozhlasové vysílání a v 7. února 1994 jsem založil nebo rozjel lokální nebo regionální stanici ve Zlíně, která se jmenovala Rádio Publikum. Byl jsem tam s mojí manželkou, jsme tam byli 100% majiteli několik let, potom jsme se skamarádili s kolegama z Rádia KIS z Prahy a nakonec jsme, myslím, v roce 2000 podlehli jejich lákání a dali jsme se dohromady, jo, což samozřejmě bylo dobré, protože oni měli propracovanou obchodní strategii a všechno, byli nabušení, a takže jsme byli KIS Publikum, ale já jsem vždycky byl na té pozici toho vedení, což mě moc až tak nebavilo. A když vlastně jsem se začal věnovat tady Route 66, tak jsem využil znalosti a nějakých kontaktů a věděl jsem prostě jak na to a udělal jsem si spíš jako doplněk pro tady tu naši činnost, rozhlasovou stanici Radio 66, která vysílá normálně na bázi technologie rozhlasové, automaticky vysílala s džinglama, se vším, ale chyběl tam tomu ten lidský hlas živý, no a nějak mě napadlo, že vlastně v podstatě pracuju doma, jo. Takže bych mohl si zařídit živé vysílání a nakoupil jsem si v podstatě velice jednoduše techniku na to a někdy, já nevím, kdy od listopadu 2019 vysílám živě, tedy ve chvíli, kdy jsem doma. Jak si tě můžu naladit? Na internetu a existuje spousta aplikací, které sdružují různé internetové a všelijaké rádia z celého světa a většinou nás tam někdo zařadil, ale primárně na www.radio66.eu a vysílám živě, když jsem doma. Takže teď nevysíláš. Teď nevysílám, ale samozřejmě pracuju na tom, nebo rád bych, protože dost času trávíme i na Slovensku, na našem druhém bydlišti, rád bych vysílal i odtamtud. Takže připravuju se nějak, že budu mít ty studia dvě. No. Hele, co hraješ za muziku? No, já jsem byl vždycky šílený kytarista. Jsem byl kytarista klasického rázu, to znamená, nikdy jsem nehrál s trsátkem, vždycky jsem hrál na španělku, jo, a já jsem miloval folk vždycky. Jo. Folk jako toho starého typu, jako z té komunistické éry, to znamená Jardu Hudku a Třešňáka a Kryla, tak ten byl ještě přece o něco dřív, ale samozřejmě, že to znám všechno a Mertu a tak dál. A já jsem se v podstatě začal takto učit a když jsem byl na výšce, což bylo tady v Praze vlastně v 80, začátkem 80. letech na VŠE, tak jsem začal i dělat nějaké vlastní písničky a tak dál s jedním kamarádem, který mi psal texty. A když jsem se vrátil do Zlína, tak jsem se přidal, nebo jsem se dostal k takové i do dnešního dne známé folkrockové valašské kapele Fleret, ve které jsem hrál 5 let. V podstatě jsem s nimi natočil vlastně první jejich album a tak dál. Ale pak mě už cesta vedla jinam. Za prvé kapela chtěla hrát trošku ostřej a na to jako rockověj a na to já jsem nebyl jakože stavěný tak to moc, ne, že bych neměl rád rockovou muziku, ale přece to moje pojetí bylo jiné. A druhá věc je, že už jsem se začal zajímat právě o rádio, o takovéto věci, takže jsem vlastně s aktivním hraním skončil. Skončil, ale takže v rádiu hraješ to, co máš rád, takže folk? No ne. Samozřejmě folk taky. Radio 66 je rádio, které hraje, anglicky řečeno, the best music on the road. Okay. Znamená česky nejlepší americkou muziku pro všechny vaše cesty a hraje to takovou muziku, kterou bych si já představoval, když jedu přes Ameriku, abych slyšel. No. Jo? To znamená, tam je, já nevím, 2200 písniček a každou z nich jsem tam zařadil já. A nemá to žádné přesné zaměření. Je tam samozřejmě Bob Dylan, je tam Neil Young, jsou tam Kiss,
Jo, je tam AC/DC klidně. Do úplně tvrdých věcí zase nejdu, protože člověk musí mít jako pohodu na poslouchání, ale je tam i country. Ono pak přidáváš ten plyn jako jde s tou muzikou. No, jasně. Ale je tam i country, protože country, country v Americe skvělý, patří. Nesmí se to přehnat nikdy, jo, aby to zase nebylo úplně. Takže rádio hraje muziku, prostě, která se mně líbí. Vozí sebou kytaru? Už ne, ale, ale byly doby, kdy jsem ji vozil kdekoliv, úplně všude. No, to mi přijde škoda, to by jako bylo super. Škoda to je a myslím si, že tak jednou za dva roky se mi podaří, že není žádnu. Ale prostě život se vnesl jiným směrem a to už je skončená kapitola. Dobře. Co tě čeká, víme. Takže čeká tě na podzim snad konečně... Na podzim... Do té cesta? Ameriky a taky nás čeká ještě jedna věc. 30. října jedeme s motorkářema. To je taková pobočná akce na přejezd Brazílie. Právě kvůli tomu, že moje dcera žije v Brazílii a začali vlastně loni jsme udělali první zkušební výlet. 20členná skupina motorkářů, půjčili jsme Harleje v jediné půjčovně v Rio de Janeiro a jeli jsme přes velkou část Brazílie až vodopádům Iguacu, až na argentinské hranice a můžu říct, že to byl fantastický výlet. Route 66 se nevyrovná nic, jo? Ale jako Brazílie je úžasná, bezpečná, ať se to nezdá. No a měli jsme jet 20. března, ale samozřejmě jsme už neodletěli, ale podařilo se nám celý ten výlet přesunout právě na konec října, kdy myslím, že už by to mělo. Budeme si držet palce, aby se soudruhům to nezalíbilo a neservírovali nám další druhou, třetí, čtvrtou vlnu podle toho, když už si moc začneme zpívat. Tak. A snad na podzim už budeme jezdit. Hele, kromě Route 66 máš ještě nějak jinak dál proježděnou Ameriku? Ale ano. Ne úplně jako moc. My jsme ji dělali i dvě jízdy nebo tři po té první celoamerické silnici Lincoln Highway, což je docela pěkný kus Ameriky, protože je to ze San Francisca, severní Kalifornii, přes celou Nevadskou poušť, to je nádherná 350 mil jízda po nádherné kvalitní silnici uprostřed skalnaté pouště a pak to vede přes Utah, Wyoming, Colorado, Nebrasku, až prostě až na Times Square do New Yorku, tak to znám. Potom jsem byl na kole teda na Aljašce. To je taky dobrý. A pak jsem byl ještě tak na Floridě a v New Yorku a tak dál. Ale stejně, kdybych si měl vybrat a někdo mě řekl pojít do Ameriky, tak bych stejně asi zase si projet ruce, chci si zase zkontrolovat i soukromně. My jsme se tady o tom bavili, než jsme začali vysílat, že já když jsem právě byl v Americe s Míšou Stachem, se starý, dnešním teda prezidentem starého klubu, tak on hrozně toužil jako jet aspoň kus po Route 66 a já jsem říkal, hele, jedeme fakt jako hezký cesty, protože jsme jezdili takový ten levej spodní kvadrant, jak tomu říkáme, z LA dolů vlastně až do Colorada. A říkám, určitě na ní někde jako narazíme, ale já jsem se to jako párkrát pokoušel a jak nejsem moc systematický, tak mě to vždycky někde, jsem kusil po roucích systematicky a najednou nebyla. Jsem jako ztratil a bylo to pro mě vlastně složitý. Takže si myslím, že na to je potřeba jet opravdu s někým, kdo se v tom vyzná a dát si to se vším všudy, určitě, než takhle jako lovit kousek, protože z toho pak člověk nemusí mít nutně ten zážitek, který očekává. Jo. To je pravda, ale já jsem nikdy netvrdil, že se musí jet Route 66 jenom s výpravou. Ale když se někdo projet Route 66 jako samostatně, tak samozřejmě má několik nástrojů. Jo. Já třeba osobně, když jsem měl poprvé po 660, tak jsem měl itinerář, který mi věnoval jeden americký cyklista, který ho vytvořil a v podstatě podle něho jsem se já naučil Route 66. Teď už to jezdím z 95% po paměti, jo? Ale dlouhá léta jsem používal itinerář, protože zvlášť v době ze začátku to značení bylo minimální. Teď je čím dál lepší, ale právě v těch západních částech Route 66 není moc dobré. Jo?
To znamená, že to chce mít buď psaný nějaký itinerář k tomu, nebo knížku nějakou, Lonely Planet třeba, který vy, nebo z této edice vyšla i Route 66, anebo samozřejmě už nastupují i navigace. Jako, jo. Teďka je otázka, co si zvolit. Navigace zavede člověka po Route 66 i poslepu. To je obrovská výhoda. Ale zase buďme spravedliví, zase k tomu cestování po Route 66 patří i to, že se člověk splete. A se musí vrátit. Na kole je to trošku horší, když si zajedeš 10 mil, tak to není jak na motorce vrátit se 10 mil zpátky, ale zase je pravda, že na kole máš víc času si to rozmyslet. To znamená, že bych třeba ani nezavrhoval právě třeba ty tištěné mapy anebo itineráře. Ale je pravda, že lidé, a já musím sám říct, že když jsem jezdíval sám a ze začátku, je pravda, že jsem spoustu věcí minul, protože jsem nevěděl, že tam jsou, nebo že ti lidi tam žijou. Tak zase, abych to dal plus těm společným výpravám, tak já asi dokážu říct těm lidem a dát to nejlepší a zavést je tam, i kde by z největší pravděpodobností třeba to minuli. Co česká Route 66? No, česká Route 66, abych ti pravdu řekl, tam jsem ještě nebyl, protože Příbram je trošku pro mě z ruky. A na druhou stranu, já jako Zlíňák mám i víc blízko k té slovenské Route 66, protože ta je za první delší, tam má teďka kolega Juraj Hessler, určitě asi se dívá teda, protože psal, neřeknu kolik má, ale vede krásnou přírodou, krásnou krajinou od maďarských hranic Zošiach až do Tater a je to, kolik je to, 170 kilometrů. A ten ještě má asi tři, ne? To je fakt krátká. Sedm, ta česká, ne, nebo tak nějak. Já jsem to jel jednou. Takže a kromě toho, samozřejmě určitě, jak dělají akce na začátku sezóny, je to dobrá věc pro to, aby se ty lidi tam sešli, ale jako na jízdu ta třeba slovenská je úžasná. Ještě jedna věc, která mě jako zajímá. 25 lidí už je hodně. Každému se chce jindy čůrat, jindy má hlad, jindy stávat. Vím to, jel jsem xkrát a vykrystalizovalo mi z toho, že ideální maximální skupina na tady to dlouhé cestování jsou 4 lidi. Jak tohle to kočíruješ? Protože evidentně ti to nějak jde. Jde? Člověk musí, nikdy jsem nebyl nějaký razantní, ale třeba právě u těchto cest prostě stanovuju pravidla já. To znamená, když řeknu, že vyjedeme v 7:30, tak prostě musíme vyjet v 7:30, protože moje zásada je, já už jsem to viděl mockrát, jo? Ale vy ještě ne. Vy ještě ne. A druhá věc je, já vím už po těch zkušenostech, když by to šlo pomalej s tou skupinou, co můžu nenápadně vynechat, aby jsme to stihli, ale o to nejde. Já se snažím tady těm našim účastníkům říct, že ať se snažím mě respektovat, protože je to přece k dobru tomu, jakože ta cesta je přece přes oceán a měla by být nějaká. Ale zase musím na druhou stranu říct, nesnažím se ty lidi honit, jo? Jako to ne. Já jsem rád, když jsme třeba v těch 6 hodin už v cíli, protože pak, když se ubytujeme třeba, pak začíná ta sociální část, že opravdu v těch hotele, kde to jde a kde jsou ty vchody do těch pokojů přímo ven, tak to jsou nejlepší místa, kde potom ti lidi jako si to tak nějak zažijou a prožijou a pokecají a popijou trochu a tak dále. Jezdí ti lidi po dvojicích nebo po větších skupinách? Většinou je spousta lidí individuálně, jako myslíš, jako struktura těch lidí. Je spousta lidí, kteří jedou sami, pak jsou dvojice většinou třeba kamarádi anebo partnerské dvojice, páry. A pak se stane, že někdy třeba parta, kde je opravdu 6 lidí, se zná, jo. Ale Mě by to popravdě jako lákalo s tebou jet, ti tam přihlásit, ale chtěl bych jako asi si poskládat co největší jako skupinu, hecnout co nejvíc kamarádů, aby jelo se mnou. Právě kvůli tomu, co jsem říkal, že pak jako je
je jako snadný při těch větších skupinách, cestování, únava a tak dále, ta ponorka tam jako vzniká a stačí jeden, který ti to jako pokazí, jo? takže... No, ale až tam na jednu výjimku, účastníci té výpravy budou vědět, o koho se asi jednalo, tak ty cesty po Route 66 jsou velmi pozitivní záležitost a můžu říct, že lidi, kteří se třeba seznámili na té cestě a viděli se poprvé, takže se scházejí do dneška. My děláme každý rok vždycky v lednu nebo v únoru sraz asociace Route 66, a ty lidi se, já vždycky vidím, které party se schází, jo, že tam je stůl a říkám, a to je jaro 2016. A ty lidi mezi sebou komunikují a vytvořily se party třeba, které doteďka jezdí už třeba ne po Route 66, ale třeba skupina, která si dala za cíl z jedné výpravy, že objedou všechny 660 v Evropě. Jo? A dali si to už jako svůj samostatný nějaký jako téma a jo, je to tak. Hele, já myslím, že je to hodně tebou, protože z tebe jako jednak vyzařuje nějaký klid, zároveň ta obrovská znalost a zkušenost a to nadšení a ta kombinace, musím říct, že asi i ty hrany musí často jako otupovat, jo? Kdyby náhodou měly nějaký nastat. Henry Destiny, ahojky, posílám pozdrav z Chicaga. Henry Destiny je mimochodem člověk z rádia, on tam vede krajanské rádio Krajan. Jo? Vysílá česky do celého světa. Výborný. Sherry Svoboda, v Karibiku s větrem ve vlasech a s americkou muzikou, to je paráda, Route 66 Navigation. Jelena Hortová, sen, Sherry Svoboda a po Route 66 dáme Brazílii. Ano, ano, je přihlášená na obě cesty. Luis Dega, Hajs Denále a Sherry Svoboda, taky jsme se loni ztratili. A pak už to bylo žůžo, dobrodružo. Hele, samý pozitivní a evidentně spousta tvých fandů nebo lidí, kteří s tebou jeli. Takže no, je vidět, že ta komunita všechny drží krásně. Určitě, jo. To jo. Hele, hodina 10. To uteklo, viď? No to uteklo, no. Bylo to báječný. Zase jako vždy jsme si neřekli zdaleka všechno. Což nám dává příležitost k nějakému pokračování. Samozřejmě. Děkuju moc, že jsi dorazil. Já děkuju za pozvání a zdravím všechny, kteří vydrželi hodinku. Stránky jsem ukázal, takže každý, kdo bude chtít, tak se může podívat. Ještě řekni, proč bych se měl stát členem asociace? To vůbec není nutné. Naše asociace je vyloženě virtuální záležitost. Máme asi 150 členů, ale máme asi 5000 fanoušků, soudě třeba podle Facebooku. A být členem je samozřejmě věc třeba nějaké chuti, protože člen dostane takovou cedulku členskou a tak dál, ale já to vůbec nemáme žádnou strukturu a je spousta nadšených fanoušků, a který nám pomáhají s různýma akcemi, kteří vůbec členové nejsou. Jak to říkal kolega ze Slovenska, o kterém jsme mluvili, vy jste asociace a vy jste taky fanklub. A to si myslím, že už to asociace zní líp, jo? Protože fanklub je tak Hanky Zagorové třeba, ale my jsme fakt ten spíš fanklub, takže spíš jako souznit s náma jako duševně nějak, ale jinak je to jedno. Dobře. Děkuju moc, bylo to moc příjemný, přeju ti, ať podzim klapne, ať Brazílie klapne, ať si to jako moc užijete. Možná bych, promiň, jenom ještě, pokud někdo sledujete, určitě všichni víte, že jsme museli odložit letošní International Route 66 festival na příští rok. Ale protože spousta lidí už měla ubytování a plány přijet do Zlína, tak aspoň přesně v tomto termínu, teda 7. až 8. srpna, uděláme neformální setkání všech, kteří mají rádi Route 66 ve stylovém prostředí, nedaleko Zlína v restauraci Route 66 v Čechách u Přerova. Krásný. Tím pádem vás zvu na internet a na Facebook, to dám během pár dnů. Takže kdo měl naplánováno
tak to nerušte tak a to přijďte nerušte, na pivo přijďte. A asi i na Slivovici. No, tak určitě. Že? A do limitu se určitě vejdem, protože 500 lidí se tam stejně nevejde do toho prostoru. Ale do té doby žádné limity doby nebudou, už... anebo zase budeme všichni sedět doma. Tak, takže... tak, tak. Tak jo, takže ať se daří, díky tak, moc díky a taky. Budu se těšit znova. Děkuju. Ahoj.